Tomáš, pracuji pro společnost Swisspec a v dnešním instruktážním videu bych vám chtěl ukázat, jak se měří sáček s plochým dnem. Rozměry, které po vás požadujeme, jsou celková šířka, celková délka, rozměr bočního skladu a rozměr plochého dna. Celkovou šířku změříme tím způsobem, že pravítko přiložíme. Zajímají nás pouze vnější rozměry, v tomto případě se jedná o 140 mm. Celkovou výšku změříme stejným způsobem, přiložíme pravítko z vrchu dolů, změříme rozměr, v tomto případě se jedná o 210 mm. Boční sklad měříme tím způsobem, že pravítko zasuneme mezi sklady a změříme rozměr, v tomto případě se jedná o 35 mm. Posledním rozměrem je rozměr plochého dna. Měříme obdobně jako boční sklad. Pravítko zasuneme, přiložíme a změříme rozměr. Jedná se o 35 mm v tomto případě. Pokud máte nějaké další dotazy ohledně měření našich obalů, neváhejte se na nás obrátit na naší e-mailové adrese.